Před 12 lety založila šťastný blog, kam zapisovala, jak v podmínkách všedního života testovat nejrůznější způsoby, jak být šťastnější. Vystudovala scénáristiku, ale živí se jako novinářka, editorka paměti národa a spisovatelka. Její zatím poslední kniha Samotářky vychází právě v těchto dnech. Hostem DVTV je Barbara Šťastná. Dobrý den. Vítejte. Dobrý ten. den. Na vašem šťastném blogu se už čtyři roky neobjevil vůbec žádný příspěvek. Proč našla jste recept na štěstí? Uh, recept naštěstí jsem našla, nebo nenašla, tak asi jako každý jiný ve svém životě, ale uh, hlavně jsem zjistila, že uh, vlastně už uh, se dostávám do situace, že uh, uh, ti čtenáři se na mě obracejí jako na někoho, kdo uh, dává rady. Jak a návody, jak být šťastný. A začala jsem se v tom cítit trošku nekomfortně, protože jsem věděla, že ten návod nemám. No, a takže jsem si připadala jako, trochu jako podvodník, protože jsem ten návod neměla. Takže to byl jeden z důvodů, proč jsem ten šťastný blok opustila. A s jakým cílem jste ho vlastně vůbec zakládala? Měl pro vás mít jistý terapeutický účinek? Určitě, určitě. Uh, vlastně já uh, sama jsem tak jak uh, jsem o tom psala v tom blogu, že testuju různé způsoby být šťastnější v každodenním životě, tak jsem to opravdu uh, zkoušela. A zároveň uh, mě vždycky bavilo a baví psát, takže jsem zkombinovala tady ty dvě věci. Jak tady být šťastnější? Máte pro nás nějaký návod? Co bych mohla vyzkoušet třeba zítra hned? Uh, no, uh, určitě jít ráno na procházku, trávit čas teda pod širým nebem, jíbat mm. se a být tady a teď, pokusit se teda, tak, jak to říkají ty různý zenový mistři, jako žít přítomností. Vaše první tři knihy vycházejí právě z vašeho blogu. Po nich přišel humoristický román Láska pro samouky a fiktivní příběh Hezčí svět. Mm. Zítra spatří světlo světa. Vaše zatím poslední mm. kniha, kterou jste nám sem přinesla, jmenuje se Samotářky, která je jaký sama označujete jiná. V čem je jiná? Je uh, jiná v tom, že je to můj asi první opravdu vážně míněný román, navíc třígenerační. Mm -hmm. uh, takže asi v tom, no. Vaše knihy jsou často označované za šťastné. Ale já se přiznám, že při čtení nedočetla jsem tu knihu ještě, to mm. jsem bohužel nestihla, ale při čtení samotářek mě moc šťastných pocitů nepřevlá, nebo ve mě nepřevládalo. Naopak bych se nebála jednotlivé osudy označit za nešťastné. Jak to tedy s tím štěstím ve vašich knihách je? Tak tady to označení se týká hlavně asi mých prvních tří knížek, které vycházely právě ze Šťastného blogu a e, proto, proto možná se to tak o nich dá říct, no tady k téhle bych to asi nevztahovala. Román se odehrává ve třech časových érách. Ústředními hrdinkami jsou babička, maminka a dcera. Vy sama ho pojmenováváte jako fikci, ale předlohou vám byl jeden velmi konkrétní příběh, který jste mm -hmm. editovala pro paměť národa. Můžete nám ho představit, ten příběh, který vás mm -hmm. tolik inspiroval, že z toho nakonec vznikla kniha, nebo byl mm -hmm. inspirací? Je to uh, příběh, se kterým jsem se uh, skutečně uh, setkala při práci, při editování pamětníků v paměti národa. A je to příběh, uh, který se odehrál v době kolektivizace ve středních Čechách, uh, kde uh, v té době uh, byla řada soukromých sedláků, kteří uh, odmítali vstoupit do zemědělských družstev a zároveň se v okolí vesnice Zvěstov potloukal jeden takový mladík, který utekl z vojny a tvrdil, že spolupracuje se Západem, že je agentem západních služeb, že chystá převrat a tady s, tou, s tím příběhem se uh, vlastně nechával ukrývat u těch jednotlivých sedláků, dostával od nich potraviny, dostával od nich pomoc. A ale vlastně jediné, čeho se skutečně dopustil, bylo, že v určité vyhrocené situaci zastřelil místního komunistického funkcionáře. A to přineslo vlastně neštěstí mnoha těm místním rodinám v okolí, protože za to byly tvrdě postiženy tím režimem. A vlastně několik desítek lidí, kteří tady tomu člověku poskytli pomoc, tak za to šlo do vězení když to on, on sám vlastně dopaden nebyl a ještě několik let se pohyboval v tom kraji takhle v ilegalitě.